Ahoj všichni, my vás vítáme u dnešního vlogu. Dneska je pátek, Viktorka dneska nešla do školky, veď? A kam jdeš? Holiči. Holiči. Viktorka jede s tatínkem a zlem jedou holiči. Já bohužel nemůžu, protože mi do toho něco vlezlo. A potom jedu do Prahy taky. Takže tatínek pojede vlastním pracovním autem, veď? Pojedete autem s tátou? No, ale pojede Superbem. Maminka pojede Superbem. Já co by? No, to já jdu asi za tatínkem. Tak byj za tatínkem. No, takže já nejdřív si musím tady u nás něco vyřídit ve městě a potom jedu taky do Prahy, akorát, že Honzik jede s dětma na Letňany, nebo do Letňan, a já jedu na Chodov potom. Protože teď splním přání těm, co mi většině píšou, že jsem tlustá a že bych měla zhubnout, tak jdu na hubnoucí zábaly do fitcentra Redfit, myslím, že se to jmenuje. Takže vám aspoň takhle udělám radost. Nech si omlouvám za svůj obličej, ale mě se absolutně zbláznila pleť, takže moji milí, žádný sezení nakonec nebylo, paní doktorka tam nebyla. Čtvrt hodiny jsem se tam snažila dozvonit, dovolat, dobouchat, nikdo mi neotvíral. Nakonec jsem se dovolala jímu kolegovi, který mi jako řekl, že jí včera fakt bylo zlé, že jí bolely zuby a že slíbila, že všechno odvolá, samozřejmě neodvolala, jsem tam stále jak trubka, mohla se mít klidně s dětma na to stříhání, takže jsem docela jako rozladěná z toho, ale dobře. A zapomněla jsem si vzít žabky na ten zábal. Takže jsem ještě zastavila doma, musím si vzít ještě žabky a musím jít na popelnici, protože jezdí popeláři. To je fakt věc, na kterou zapomínáme. A vždycky jsem modlím, jestli jsem zapomněla, nebo jestli jsem nezapomněla jít na popelnici v pátek. Doufám, že jezdí odpoledne, protože už je asi kolem 10. hodiny. Nevím. Proč se těším na ten zábal, jako. Je teda těžký se tam objednat, musím říct. Ale slibuju, že minimálně 5 cm se má zhubnout. Pokud ne, tak ten zábal neplatíte. Což je docela jako odvážný tvrdě, co si budeme povídat. Nic, já jdu pro ty žabky. Jsem konečně na místě, akorát teda jdu ještě přeparkovat auto. Protože jsem zaparkovala trošku daleko. Nebudu lhát, trošku jsem to tady hledala. Ale v pohodě, zvládla jsem to. Já to tady totiž znám od malička, ale trošku mě zmátla navigace. Takže za to může navigace, ne já. Teď už finálně jsem na místě, tady někde, tady jsou dveře, takže za chvíli tam půjdu. Ještě jsem si rychle vzpomněla, že jsem si zapomněla vzít ručník, takže jsem ještě utíkala do Chodova, nebo na Chodov a koupila jsem si ještě rychle ručník. Sice to není nic hygienicky skvělého, ale aspoň něco. Tak jdem tam. Cvičení. Teď se tady budu půl hodiny válet v tomhletom úžasném stylovém overallu, černým, a mám ještě tady deku na sobě. No, je to makačka, potím se jako prase. Snad to bude mít tady tak skvělý účinky, jak ty slibujou. Ale cítím se dobře docela, což je překvapivý. Že jsem čekala, že odpadnu po 10 minutách cvičení, protože nejsem na nic zvykla. Škoda, že mě to nenapadlo v létě, že? Ještě kromě stylového oblečení tady dostanete napití čaj, což musíte všechno tohleto během procedury vypít. Takže já už jsem v autě, jsem naprosto rozteklá, omlouvám se za to. Ale co je lepší, ta zpráva, lidi, ono to opravdu funguje, jako 16,5 cm za 90 minut, jakože what? Jako opravdu, nedělám si srandu. A ještě navíc by to mělo v tom těle nějaký ty 4 dny ještě ten proces fungovat. Takže za ty 4 dny bych mohla naměřit ještě míň. Jako mazec. Jako mrkejte na to. Pas, tam jsem zubla 4 cm. Břicho 6, boky 2. Ruce a lítko nic. Což je jako, že kdybych zhubla lítka, tak že by to znamenalo, že mám nějaký problém s lymfou. Ale jako to břicho, jako mazec prostě. Takže pokud jste líný hubnout nebo prostě na to nemáte čas, tak běžte na ty zábaly, protože je to fakt jako mazec. Já jsem nečekala, že to bude takhle fungovat. Jako čekala jsem třeba, že jako nějaký ten centimetr, jo, třeba. Ale jako 16,5, jako... Jsem tam dostala takhle čaj bylenej, který mám pít třikrát denně před jídlem. Je nějaký detoxikační čaj. A uvidíme za ty 4 dny, no, ještě. To zhubnem.
A milovaná Praha. A zase stojíme. A Viktorka má takovýhle účes. Ukaž, počkej, Vikinko. Takhle se podívej. Má copánek, má tady takhle kamínky, viď? No. Tatínek říkal, že se jenom otočil. Podíval se zpátky, už měla plnou hlavu kamínku. Že? A tady něco tady mám. O, jsi se něčím polila asi, víš? Máš mokrý. Jsi se něčím polila. To nevadí, to uschne. Jdeme na to. Jdeme na to.